A kde si myslíte, že byste byl bez vzdělání vy? Já jsem se nad tím nikdy nějak jako nezamýšlel, protože jsem vzdělaný jako chtěl být. Takže bez vzdělání asi bych byl v háji. No. Možná někde, jestli by mě vzali k McDonaldu nebo tam do KFCčka, kdybych poloval nějaký kuřátka, ale víc asi nevím, no, co bych mohl dělat. To nevím, hejte. 2 roky jsem byl nezaměstnaný, přitom jsem byl státním zaměstnancem, byl jsem voják z povolání, byl jsem zvyklý pracovat ve 3 světových jazycích, počítačově jsem gramotný, na dobré úrovni, nejsem programátor, měl jsem zkušenosti vlastně z mezinárodního managementu a 2 roky jsem si ani neškal. Tak o čem mluvit? Jak si to vysvětlujete tedy? No, to se spíš ptám já. A na koho teda tato otázka by měla směřovat? Ale ne až úplně tam. Kde bych byla bez vzdělání? To nevím, co mám na to odpovědět. Kde? V jakém oboru? Vůbec obecně, prostě třeba jenom ze základní školou. Asi dělnických profesí, jinde ne. Ani to už ne. Musel bych asi pracovat díl, asi mnohem více snažit a bylo by těžší se prosadit. No. To radši ani nechci vůbec myslet, kde bych byla bez vzdělání. To by bylo asi hodně špatné. Já si myslím, že vzdělání je určitě jedna ze základních věcí, které prostě jsou strašně důležité. Bez vzdělání to je absolutně, to prostě nejde. Bez vzdělání. No, snažil bych se vybojovat co lepší zítřek. No, že bych pracoval rukama. Kdybych to měl říct slušně, tak asi v pytli. Kde bych byl bez vzdělání? Bych tady zametal, nebo já nevím. No tak někde vybírá popelnice.